Kam pojedeme? Pinkat. Pod stan? Já. Řekni, pod stan pojedeme. Pod stan pojedeme. Tak jo. Čau! Jo, že by poněli. Čau ještě jednou. Čau. Čau. Jiří, nezapomněl jsi asi nějakou karimatku doma? Taky jsem na to myslel. Já musím natočit, bude ten odchlap, když mě to máte. Sviníčko se jim přijelo hlavně a hlavně brusky. Sviníčko, sviníčko. Pipi. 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 Titi má první zoubek venku. Pipi. Čau. Čau. To je dobrý ládí. A teď to potom stole. Vaděuši. Dopusím tě s tím. Šup, dejte kraviny, kluci. Ne, to se musí jabliko. Já? Čistit. Koukej, čistit ty zubky. A co pěkně čistit? Máš tam červíky? Kde? Tamhle na lose. Co tam je se světýlko? Ta... Na lose. Co tam je? Tam je... Je... Co tam je ladí? Tam to letí. Světýlko? Já. Jaký? Tamhle. Kde? Na lose. Nahoře? Já. Jaký tam světýlko? Já. Kde? Nože. To je naše první stanování. Jo. Ahoj. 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 To je naše první stanování. Já. Těšíš se? Naše první stanování? Jo. Jo, budeme spolu spinka ve stanu? Ne. Jo, budeme spolu spinka. Řekni, já jsem vládíček husáček. Já jsem vládíček husáček. A spinkám? Spinkám. S tatínkem. S tatínkem. Ve stanu. Ve stanu. Ve stanu. Jo. Ve stanu. Ve stanu. Spinkám ve stanu. Spinkám ve stanu. Spinkám ve stanu. Spinkám ve stanu. No, krásný. Ciao. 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 Ciao.
Papáš křupky. Máš dobrý voladí. A ty nemáš šunčičku a sýr? Ne. Jak to? A já neče. Ne. Ale co mi ještě zpíváš? Já žiju v hol? Tak. Jdem na kole. Kouk plucí. Pozor, objíždím tě. Ale teď ti to na tom mikinou, Vladimíre. Miku. Tam je píše. Co tady děláš, ty očiště? Co tady děláš? Já tam ukážu. Buď na ní hodnej. Buď na ní hodnej. Buď na ní hodnej. Co máš? Nanuka, řekni. Nanuka. Mám nanuka. A je dobrý? Jo. To je mašinka. Linka, ne? Nanuk. Hm? Kuchař.
Ty vole. Maminko, omlouvám se. Maminko, omlouvám se. Já jsem tě neposlechnul. Já jsem se neposlechnul. Zlobil jsem. To je vidět, cirkový vidět. Bíhal jsem v hlubokých kůžích. Zase hezký to. Jak to pak se páří. Paďu, už to máš dobrýho. Co máš? Měli ti. Dopraví. A jedna už to natáčí. Už vás tam vidím, rošťáci. Tak čau Jiš. Čau, ale to je hezký. Děkujeme za krásný víkend. Čau. Ahoj. Čau. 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 Ani. Tak už to zase já. Dáme. Můžeme mít hodně děti, hele. To už jim bude 15. Příště tady se podívejte. Tak je, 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 tak je